Tak, vítejte zpátky v Tomb Raider Underworld, sídlo Croftů, chráněno mrtvými. Jak vidíte, Lara je boháka trošku jinak, než bývá. To je proto, že jsem jaksi použila módy, takže vypadá trošku divně, ale to nevadí, na to se zvyknete. Ale taky jsem použila mod, aby to tady vypadalo trošku, no, jinak. Vypadá to úplně jinak, než normálně bývá, takže jako v pohodě, nebojte se. Nějak jsem nějak nepostupovala, jenom jsem udělala ty mody, nic jiného. Já teď nevím, na jakou stranu mám, mějte si tam na tu nebo... No, tam je to zavřený. Brokovnici, jo? To jsem se nebyla. To je invaze úplná. Je lékárnička, to se vždycky hodí. Trošku se bojím, že tady spadnu. To určitě ale spadnu, tyjo, to je hezky, já nespadla, tyjo, tak to je mazec. Tyjo, já jsem nechcípla, jsem... Až jsem zoutáhla. Hezky, já. Tak jo. Jdem si pro trofej. Jasně. Je ona i na druhé straně. No vadí, pohodě. Mně je úplně pohodě, jako. A tak jako svý zběr aspoň mohla. Co teď, ale co teď? Jo, dárečky musím vzít. Ony to jsou vlastně jenom krabice, ale... s takovým vánočním designem. Já vím, že už je dávno po Vánocích, ale... tamhle jediný mod jsem měla, který by to upravoval. A navíc to tady osvětlil pěkně. A to je dobře. A sakra. Vidím pavouky. Dobrý. To šlo celkem hladce. Až na to, že mi to zase pavouci zalagovali, ale to nevadí. To je opět v pohodě. I když Lara stojí v dárku, a jí to nevadí. Je to úplně jedno. I to, že se nehejbe, to je úplně vedlejší. Ach jo. Ach jo. Co to jsem začala, už mě to zase začíná srát. Ach jo, jo, nechci hrát už. Já si chci zahrát jiný díl, ale ne, už jsem ho nakousla, tak ho musím prostě hrát. Jasně, jo.
To je nejchytřejší, co jsem kdy udělala, ty. To je blbej Underworld. Jo, kdyby tam nebyla doppelganger, tak už bych to normálně fakt vzdala. No. No, klídek, klídek, pohodě, pohodě. Pohodě. Tyjo, málem mi tam říš rozbila dárek. To bych se naštvala. No. Aspoň, že postupuju. Hurá. Hurá. Ach, ano, díky bohu. Do prdele, ještě tam jsou. No a nevím, mně se pro zlatou trofej nechce. To by bylo moc energie na zmar. A budu sbírat jenom normální trofeje. No, na tam to taky se dojde, prostě. Nemám teďkon čas. Jo, to ne. No jasně, by se ty nabral na otevírání. Pohodě. Díky bohu, už to skončí. Už to skončí, tady to bude hodně krásný díl asi. Já nevím vlastně, jak ho už natáčím. Bude takových 15 minut. No, takže to bude Windows Movie Maker renderovat tak půl hodiny. No, přeháním, 2 hodiny. Určitě 2 hodiny. Protože tamto video... To video, no to předtím, to jak mělo 42 minut, no tak to renderovalo. No, celkem dlouho. Tady taková scéna není zase tak důležitá, jenom jako získá tu druhou rukavici, takže bude mít 2. A potkáváme otroky. Dobrý, tohle tam to. To je docela lepuška tady to dát, protože to kolečko tam nejezdí samo. To tam musí přitáhnout níž. Ale okej. Musím ještě rozkopnout, aby znova nevstal. Dobrý, tak jo. Taky jo, kam patří tady ten velký sloup? Jo, tamhle to je a musím tam jít, no. Ježišmarja, nejsi špinavá, ty ho nech, ježišmarja. To je hrozný. Já nejsem věřící, jo, já říkám ježišmarja jenom proto, že nechci být prostá. Teda myslím víc, než jsem.
Za chvíli přijde na řadu moje oblíbená část. Prostě randa. No tak. Tam se takhle kouknu jako. No jasně, už tam šutry jsou. No jo. No, to je takový divný trošku. No jasně, už tam hoří. No to je hodně chytrý. To je hodně inteligentní. Ach, ano. Technika neselhala. Jak si můžete všimnout, je to úplně ta samá mise, jako byla vepředu. Teda vepředu, na začátku. Já už si těm kontrolkám ještě nebudu vyjadřovat. To je jako... To nemá slovo, to nemá nic. Nemám pro to slovo. Takhle jsem si dala. No. Ha, teď se mi to povedlo bez chyby. Ty bude celkem dobrá scéna. Vlastně to vyřeší to, co se dělo v té první. Já to ještě trošku zesílím, protože si nejsem moc jistá, jestli to je slyšet. A teď si to rozhodně nesmíte nechat být. Takže to trošku zesílím. No, trošku víc. No.
the hell was that thing? I've only seen something like it once before. A doppelganger that Natma sent after me years ago. That one didn't have a mind of its own. But how could Natla have sent it if she's Amanda's prisoner? They're a team of sorts now. Amanda and Natla, her pet Atlantean god. What are we going to do? After I deal with the authorities, I'm going to southern Mexico to retrieve Thor's belt. What? Alistair's dead and... It's just... business as usual? I need Thor's belt to get his hammer, and I need the hammer to kill a god. Jan nechci do Mexika. Mexiko je ta nejhorší část, jinakže. Nejhorší. Chápete? Nejhorší. Opravdu, nejhorší. Já si nedělám srandu. To myslím smrtelně vážně. Bože, já nechci do Mexika. No to je jedno, stejně to musím natočit, že jo. Musím tam jet. Navíc pojedu v motorce, no tak to bude úžasný. Strapním se, že neumím mluvit, strapním se, že neumím střílet, když je to i zaměřený, strapním se, že neumím jezdit na motorce, já nevím. Já nevím, jo, v tady týře se strapním úplně ze všeho, to je hrozný. Ach jo, já bych toho nejradši nechala a vrhla se na jiný tým. Ujišťuju vás, že v příštím díle už nebude blondýna. Nic proti blondýnům, ne? Jo, já jsem zapomněla, že vlastně to. Takže v příštím díle uvidíte tohle. I když... jiným balení. Takže